Krásný den, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska máme sobotu. Já jsem celý dopoledne v podstatě prospala. A potom, co jsem dospala, tak jsem si udělala na snídani lívance s tvorohem a dala jsem si na to jahodovou marmeládu, což je teda moje úplně nejoblíbenější snídaně. A jako kdybych to měla každý den, tak by mi to vůbec nevadilo. Takže jsem si udělala takový klidný ráno a potom jsem se snažila tady uklidit, protože jsem tady měla suchý prádlo a zároveň jsem si chtěla udělat pořádek ve skříni, takže to jsem udělala taky. A teďka jsem se dala dokupy zase. Šla jsem se vysprchovat, a protože je vždycky, když začínám sprchou, tak mám pocit, že úplně začínám jako od začátku, a ať třeba ten den začíná v uvozovkách později, tak mě to vždycky tak nějak nakopne k tomu se připravit. A přemýšlím, co budu dneska dělat, protože Marťa přijede až, já nevím, třeba v 5 hodin a teďka máme 3 hodiny. Zase říkala, jestli si neskočím někam na koupaliště, ale zas na druhou stranu nevím, jestli se mi chce úplně samotné. Takže uvidím, co vymyslím, ale to dopoledne a takhle, tak jsem si užila takový klidnější. Zjistila jsem, že Marťa přijede teda okolo té 5.-6, ale půjde se mnou na koupaliště, jak dojede. Takže teďka, než dojede, tak mi skočilo kafe zdarma na Molce. Takže si zajedu pro kafe a zároveň bych chtěla nakoupit, protože jsem nakoupila jenom pro sebe a potřebuju zase doplnit ledničku. Chtěla jsem jít sama, ale Emilka na to má úplně jiný názor, takže si tady lehla do tašky. Takže bereme i tašku a Emilku. My už jsme se vrátili domů a já vám ukážu, co jsem koupila. Začnu asi odsud. Vzala jsem tady tyhle ty americké brambory. Tady tohle je fajn, když se nám nechce nic vařit, tak se to hodí jenom do trouby a je to připravený. Zároveň jsem k tomu vzala rybí prsty, které tam měly v akci, potom bramburky, nějaký sladký, pomazánkové máslo, jogurt. Včera jsem si koupila chlebík, takže k tomu jsem si vzala tady tenhle humus, banány, šunku, zmrzliny. Jednu jsem si vzala pro sebe, tady tu karamelovou, a Marťovi jsem vzala s čokoládou. Potom jsem chtěla zkusit nějaký nový kapsle, protože stejně tam jiný neměli, takže jsem vzala tady tyhle ty. Uvidím, jaký budou, ale když tak stojí o 40 korun méně, takže pokud budou dobrý, tak budeme kupovat tyto. A pak odličovací tamponky. Samozřejmě jsem se po cestě stavila pro to kafe, takže si ho teďka půjdu přelít, aby mi stihlo vychladnout. Nakonec pojedeme do biotopu, takže to bude možná ještě příjemnější. Tady je to hluboký. Na večeři jsem si nachystala celozrnný chlebík, k tomu humus. Tady tenhle jsem přivezl Marťa, je nějaký pikantní, a domácí okurku od Marťové babičky. Neděle byla pohodová, jeli jsme jen na chatu, tam se pejsci vyblbli a odpoledne jsme jeli na biotop, protože se nám tam ten první den líbilo, takže jsme tam vzali i naše. Thank you.
Dneska máme úterý a my jsme šli po práci na zmrzlinu. Já jsem si dala borůvkový cheesecake a Marťa. Co si dal, Marťa? Kinder Bueno. Kinder Bueno. A teďka jsme si řekli, že ještě zajedeme do kavárny a já si tam dám kafíčko, protože jsem neměla dneska žádný dobrý a takhle po práci bych se chtěla odměnit. A Marťa si zajde na pivo. Jsme na kafíčku. Dala jsem si cappuccino s ledem a je to neuvěřitelně osvěžující. A kdybyste nás někdy někdo viděli, spíš nás asi už uslyšíte. Doma a půjdeme vařit. Budeme dělat zeleninu s kuřecím a s kuskusem a potom bych si chtěla zacvičit. Teďka se snažím cvičit pravidelně a cítím se mnohem líp, takže doufám, že to vydržím a že budu cvičit opravdu pravidelně. A potom bych si chtěla dát masku na obličej, koukneme se na nějaký seriál a udělat si takovej poklidný večer. Krásný den, dneska už máme středu. Já jsem se vrátila z práce a my jsme si s Marťou řekli, že než se vrátím, tak vymyslíme něco, co budeme dělat. Takže Marťa vymyslel bowling, badminton a minigolf a já piknik. Takže jsme dali hlavy dohromady a nejlepší nápad se nám zdá jít na minigolf, na kterým jsme nebyli už docela dlouho. Takže půjdeme tam. A zároveň jsme zabukovali kino na zítřek a půjdeme na film V hlavě 2. Jak se Marťa lekl, ne? No lekl. 5. 6. Wow. Dobře, fufo. Děkuju. My už jsme se vrátili z minigolfu domů a za chvilku si spočítáme, kdo vyhrál. Nevím, kdo to bude, většinou to dopadne tak, že máme úplně stejně bodů. Takže jsem na to zvědavá a moc jsme si to užili. On minigolf je za mě super.
strávený čas takhle v páru nebo i ve více lidech, takže tím, že bylo i hezky, byl západ sluníčka, tak to byla i hezká atmosféra a dneska už nic moc dělat nebudeme. 71! Ty máš taky 71? Nemám. Máš? Ne? Jo. A jak to jsi? Znám, vynechala jednu dvojku. Takže dopadlo to tak, že jsme stejně dobří. Krásný den, dneska máme čtvrtek a my se právě chystáme do kina. Jak jsem říkala včera, jdeme na ten film V hlavě 2 a už jsme si vlastně zkoukli i ten první díl, aby jsme si připomněli, o čem to bylo nebo jaký to bylo a aby se nám to hezky navázalo. Takže já se tady ještě omoním. Nejčastěji teďka používám tady takovouhle voňavku ze Zary. Je to Wonder Rose, já jsem ji měla tak 4x a je to taková příjemná letní vůně, taková kytičková. No, takže budeme vyrážet, aby jsme tam byli zavčas. A dáme si popcorn, chci si dát zmrzku, tu, co jsem měla z Fruitsima, myslím. A teď tady jim tu voňavku. A ještě jsem dneska byla nakoupit a koupila jsem, jelikož budu zítra v práci poslední den a příští týden od čtvrtka nastupuju do nové, tak jsem koupila v Lidlu po cestě domů medovník, takže to tam zítra donesu. A už jsem trošku rozklepaná z toho, že nastupuju někam jinam a zároveň jsem taková v klidu, že vím, že to už končí a věřím, že pokud budu chtít, tak tu novou práci zvládnu. No, Marťa už na mě čeká. Ptal se mě, co si beru na sebe, takže a mi poradil, co si bere za barvu. A budeme jak chodící dvojčátka. No, takže jsme sladění a vyrážíme. No, zítra budeme vybírat brýle. Ty se ti líbí, jo? Jo, zkusím si to na obličí, třeba v tom budu vypadat jak čtvrtá hlava, takže si je nevezmu, ale... Dneska jsem si vzala zmrzlinu s Fruitsima, jak jsem říkala, a příchuť slaný karamel. Úplně slaný není, ale já mám ráda karamelový zmrzliny, takže je moc dobré. Už jsme se vrátili z kina domů a bylo to moc krásný. My už tu animovanou pohádku V hlavě číslo 1 měli moc rádi, protože se nám zdálo, že to je jak pro děti, tak i pro dospělí. A i tomu tak odpovídalo to, kdo byl v kině. Protože sice jsme vybrali pozdější čas, ale doopravdy dětí tam bylo hodně málo a spíš tam byli dospělí, protože celkově ta pohádka je taková myšlená pro všechny věkové kategorie, je krásná na zamyšlení, poučná, takže jsme si ji užili a byla taková pozitivní, takže člověk z toho je takový nabitej. Teďka už se půjde jenom osprchovat a půjdeme spát, protože už je po desáté. Dobré ráno, dneska je pátek a já vyrážím do práce. Je to teda můj poslední den v mé aktuální práci. Po více jak 2 letech odcházím jinam. Pondělí, úterý, středa bych měla mít ještě volno, takže si trošku oddechnu předtím, než nastoupím někam jinam. Ale je to jedna kapitola, která končí a druhá, která bude začínat. Jsem zvědavá, jaký to bude a
jako, jak to budu zvládat. Takže já si jdu vzít věci, koupila jsem nějaký oříšky, tyčinky, ten medovník a to donesu do práce a budu muset vyrážet, protože ten čas ráno, jak se chystám a nevnímám to a třeba se v klidu maluju, tak utíká strašně moc rychle. Takže já beru věci a rychle utíká. Já jdu chystat. Tak mě skončil můj poslední den v práci tady téhlensté a my teďka vyrážíme s Marťou do Globusu a pojedeme si vybrat brýle. Uvidíme, jaký, jestli sluneční, dioptrický, třeba jenom obroučky, anebo na počítač, protože jsem dostala poukázku, takže ať ji využijem, ať to stihnem využít a my vyrážíme, ať to stihnem. My už jsme se vrátili domů, máme vybraný brýle. Už jsem se odlíčila, tady jsem včera udělal takový nádherný kráter, takže hezky vyniká, tak doufám, že jste se nelekli. A chci vám ukázat dvě kytičky. Jednu jsem dostala od montážníka a druhou od Marti. Tady tu mám tu slunečnici a i v květináči jsem dostala od toho montážníka. A taky mi donesl ještě oříšky v čokoládě, takže ty takový zlaťounky. Moje mamka mi vždycky říkala sluníčko, takže se mi to hezky spojilo s tím, že mi mamka dávala takovouhle přezdívku a já si s tím spojuju právě i slunečnici, takže takovouto. A od Marti jsem dostala tady tuhle tu nádhernou kytičku s růžema. Je celá taková jak úplně pro mě. Tak a tady máme ty brýle. Jedny jsou Marťovy a jedny jsou moje. Ty moje byly takový skromnější, ale furt vypadají moc krásně. Já tu značku teda osobně moc neznám. Marťa říkal, že ji zná. Jmenuje se takto. Asi to nebudu úplně číst, protože podle mě bych to nepřečetla dobře. Takže já mám tady takovýto brýlky. K tomu a jsem si vzala tady takovejhle řetízek na brýle, ten si dám, ale buď k dioptrickým, anebo k rybenkám. A potom ještě tady takovýto krásný pouzdro. Takže tady tohle je moje a potom tady má brýle Marťa. Jsou takový specifický, ale slušeli mu úplně nejvíc, takže z toho má radost. Takže máme nový brýlky, jsou kvalitní, takže nás nebudou bolet oči. Nevím, jestli to uvidíte dobře, ale na mě vypadají ty brýlky takto. Až budu upravená a budu mít make-up, si myslím, že to bude vypadat líp. Ale chtěla jsem zkusit už jiný tvar, než ten, co normálně nosím. A hlavně jsem chtěla nějaký pevnější, abych se o ně nemusela tolik bát. Takže, no, snad vypadají normálně, ale tak minimálně nebudou mi bolet oči a to je hlavní.